Dadaje jisté úsilí, které směřuje k bodu nula. Jo. A tato úvaha, která není ani z mé hlavy, to napadlo kde koho, tak to jde dál, což kde koho nenapadlo, že tedy jde k bodu nula a ti skuteční umělci, kteří kolem toho něco dělali, tak toho dosáhli. Ale po tom bodě nula začíná opět umění. Nové. Jo? I v životě je plno takových, velmice široce řečeno, dada situací, pro které měl smysl, že i ten, to umění taky tak kolísalo, k tomu se ještě dostaneme, umění dadaistické se skládalo ze všech soudobí. To není samostatná estetika, jo? Že? Tam je estetika tedy moderní estetika. Surrealismus se tam najde a možno jít od tam teď jako do minulosti, zvláště k francouzským prokletým básníkům a tak dál. Jo? Ale jako to nejsou takové samostatné celky. Kdybychom chtěli hledat nějaké třeba analogie mezi tou dobou, kdy se Dada rodilo a mezi tou dobou, která je teď, mezi tím, co žijeme, myslíte, že se dá najít nějaká podobnost? Myslíte si, že... Na tento výhled bych si netroufal. Je to o zlomku, což samozřejmě je vábivé, ale to bychom se na jedné straně hrozně pokáleli. A myslíte, tím vším to každodenní skutečnosti, kterou vám nemusím přibližovat, kterou žijeme, jo? Tak to se vyvíjmout nedá. Řekl bych, že někdy to člověk by řekl, raději se neumažu.